Dobré ráno, vítejte u dalšího dílu, kdy začínáme cestou z Polska opět do Německa, tentokrát s Trilexem, kde využijeme toho, že tady přes hranici platí Deutschlandticket. Vítejte při sledování posledního dílu ze Saska. Cením, že i ten mini tramvajový provoz má automat v tramvaji a ještě k tomu se dá platit i hotově, že to je jako na obojí, to je hodně dobrý. Břehy těchto měst spojují 3 mosty. Jeden je železniční, druhý je pouze pro pěší, chodce a cyklisty a třetí je běžný silniční, kde jezdí i autobusová linka A, což je jedna z linek tady společného MHDčka, ale jediná, na který platí Deutschlandticket i na polském území. V Görlitz jezdí 2 tramvajové linky, kterou podstatnou část trasy spolu sdílí. A zde jezdí jenom tramvaje typu KT4, buď solo nebo ve dvojicích. Znamená to tedy, že všechny tramvajové spoje jsou vždycky vysokopodlažní. To by se ale mělo brzy změnit. Co je zajímavé, Görlitz vypsal soutěž společně ještě s Lipskem a Cvikovem na nové tramvaje, aby ušetřili. To je přece úžasný, ne? A vtipné je, že i když tu jezdí jenom jednosměrné tramvaje, celé město je plné náhodně umístěných kolejových spojek. A část tratě vede i jednokolejně. Dvojkou jsme dojeli na zastávku Písnic-Landskrone, což je zastávka pod stejnojmenným kopcem, která je konečnou. Ale nejen tak nedakou konečnou, nýbrž zde nalezneme vratný trojúhelník. A ještě jeden, který se ale nepoužívá v běžném provozu, nalezneme i přímo v centru. A konec koleje je opět zcela nenápadný, jen tak v silnici. A říkal jsem, že místní tramvaje mají úzký rozchod, přesně 1000 mm. Co je ještě super, je informační systém, který je jako těžký retro. Ani tady nemají hlášení zastávek, jen prostě zvonec při zavírání dveří. Když jsme sem jeli my, tak tady jeli 2 řidiči. Jsem myslel, že jeden byl v zácviku a bylo hustý, že jeden z nich byl vepředu, když se jelo zpátky, a druhý vzadu. A tady mají tlačítko Rangier signál a Rangier znamená posunovat. Takže tady si ještě asi nějak zabzučej, když se to předávají. Že ta tramvaj je připravená na to, že tady jedou 2.
jedeme Desirem, tentokrát společností Odek, neboli s východoněmeckými dráhami. A mně se líbí, že tady mají skromný minibar, kde si můžete dát kafe za €40, čaj za euro. To by přijde jako sympatická nabídka. To vám udělá průvodčí. Co je na této cestě zajímavého, že část trasy střídavě jedeme i přes polský území. A cestou může být zajímavým cílem na výlet i Bergdorfer. Dojeli jsme do Žitavy a došli jsme na malé nádražíčko pro parní úzkokolejku. Ta jezdí buď do lázeňského města Oybin nebo Jonsdorf. Mají tady i bistrovůz. Chtěli jsme se svíst, ale kvůli povodním v Česku jsme bohužel museli odjet o 2 hodiny dřív. Dnešní německý oběd je pro mě Zolianka, což je polivka, moc dobrá, srovnatelná asi s borščem. A v přímořských oblastech ji třeba dělají i s rybama. Fakt můžu doporučit. Tento most za mnou u stanice Zittau Süd je poměrně unikátní v tom, že trať se silnicí se kříží přímo nad řekou. V Žitavě jsme přešli hranici a Polskem jsme došli tady k tomuhle krásnému trojmezí. Tak po 4 dnech je čas se vrátit zpátky do Česka. Hranici mezi Českem a Polskem tvoří Oldřichovický potok a ta řeka tamhle, co dělá hranici mezi nejprv Českem a pak Polskem, to je Lužická Nisa. Náš výlet začal Flixbusem a končí RegioJetem. Měli jsme jet klasickým jednopatrovým, ale jedeme tím jeho skvělým dvoupatrákem a máme to štěstí, že nám ty jízdenky dali automaticky do horního patra, který je lepší. Je tady automat a někdo s ním asi neuměl, tak tam bylo pivo navíc. Takže super, tohle se mi hodně líbí. Já jako obvykle preferuji spíš kolejové prostředky, ale jako tohle byla úžasná jízda. To bych jako hned s tím měl klidně někam do Curychu, nebo kam to třeba jezdí. Tak já děkuju, že jste zhlédli celou sérii a loučím se z Čerňáku. Díky, ahoj. Mají to trošku šejdrem. Aha. Sváča zdarma. Říkáme lanovka, říkáme metro, říkáme tramvaj.